knihovna sídlí na poměrně velké ulici, má dobrý přístup, má moderní prostory, které nabízejí komfortní prostředí, najdete tady krásnou srdečku pro uživatele. Určitě se můžeme pyšnit poměrně velkým fondem, protože máme celých 16 000 knihovních jednotek, což si myslím, že je na takovou knihovnu, jako jsme by poměrně dobré číslo. Prosím vás, mohla bych se zeptat, kde má to čepka RUR? Jak to bude tam? Asi se dívala to paní. A nemohla bych se zeptat, vypadně nám se dobrý zpání. Určitě máme neschopné zaměstnance. Na naši pobočku, na naši pobočce mluví čtyři, kteří se pravidelně střídají, jsou to lidé, kteří jsou na úrovni, jsou to mladí lidé, kteří neustále sledují aktuální trendy a co se v tom knihovnictví děje a to se potom snaží dostat i do téhle knihovny a to se mi na tom hodně líbí. Já bych potřeboval knížku z depozitu. Mistři a pověděli vám něco o službě Mystery Shopping. Jak jste mohli vidět v našem ilustračním videu, není zcela jednoduché uspokojit potřeby uživatelů knihoven. Často se jedná o špatný design služeb, kdy uživatel se špatně orientuje v knihovně, kdy například i neví, jak fungují různá zařízení knihovny, jako například skeny, jak jste mohli vidět. A také kvůli tomu, že se špatně orientuje, musí vlastně navštívit i pracovníka knihovny, zeptat se ho, co a jak má dělat. A takový pracovník by mu měl adekvátně poradit, což se ne vždy děje. Také je problém, že často i management knihovny neví, jak se zaměstnanci knihoven chovají, jak pracují a zda odvádějí svoji práci dobře. Takže to jen tak na úvod k videu. Mystery Shopping je marketingová výzkumná metoda, kterou se zjišťuje kvalita poskytovaných služeb, jde o identifikaci nějakých silných a slabých míst poskytování služeb. Mystery Shopper, to je ten člověk, v tom videu to byli ti lidi s těma škraboškama, který přijde do knihovny a zkouší si jak kdyby úlohu toho zákazníka nebo uživatele,
Vyzkouší nějakou službu, něco si koupí, dělá se to často třeba v restauracích, takže si objedná nějaké jídlo, případně v obchodech potřebuje poradit s koupením nějakého oblečení a podobně. Nejstarý šoper má předem určený nějaký scénář, podle kterého postupuje. V tom scénáři je napsáno, jaké služby bude požadovat, co přesně hodnotí. Takže naším prvním úkolem, jakožto našeho týmu, bude právě vytvořit scénáře a metodiky, podle kterých budeme následně hodnotit knihovnu. Proč budeme tady tu službu provozovat? Proč zrovna v knihovnách? Mystery Shopping se provozuje v mnoha oblastech, v mnoha službách. V zahraničí se Mystery Shopping využívá právě při hodnocení služeb v knihovnách, proto bychom ho rádi vyzkoušeli i tady u nás a přizpůsobili našemu prostředí. Rádi bychom pozvedli úroveň služeb v knihovnách a nabídli tak managementu knihoven adekvátní příležitost a možnost, jak otestovat služby, které provozují v jejich knihovnách. Design služeb je věc, o které se začíná i v knihovnictví a v knihovnách v poslední době mluvit. A my bychom rádi tuto diskuzi ještě někam posunuli, možná na nějaký nový level. A rádi bychom knihovnám nabídli prostor, možnosti ke zlepšování tady v této oblasti. Že aby se náš projekt takzvaně rozběhl, plánujeme oslovit především knihovny, které jsou nakloněny experimentálnímu knihovnictví. Rádi bychom s nimi spolupracovali na vzniku této služby, na metodikách a na tom, jak vůbec tuto službu provozovat. Dále bychom chtěli oslovit i další knihovny ke spolupráci, nejenom univerzitní, ale i městské a obecní. A rádi bychom také touto cestou kontaktovali nebo zaujali nějaké zájemce, kteří by se rádi podíleli. Máme tady naše vizitky, takže kdo by měl zájem, tak se nám může klidně ozvat. Budeme rádi. Jako výstupy z prováděných Mystery Shoppingu v knihovnách budou recenze, které budou uveřejňovány na bloku. Tyto recenze budou přístupné pro všechny, můžou se hodnotit, může se pod ně dopisovat vlastní komentář. Bude to právě podle těch pravidel Mystery Shoppingu, které předem určíme v těch metodikách. Další možnost uživatelé nebo lidé, kteří budou přicházet na náš blog, budou moct udělat vlastní recenzi podle jednoduchých pravidel, která tam budou stanovená. Potom taky mimo ty recenze, tak budeme psát obsáhlejší zprávy pro ředitele těch knihoven, které si vlastně ten Mystery Shopping objednají, protože po dlouhých úvahách a diskuzích nakonec tato služba je na objednávku a není to tak, jako že jenom někam přijdeme a prostě tam ten Mystery Shopping uděláme, ale jde o to, že ten management knihovny se nás předem objedná. Myslíme si, že tady v České republice určitě existuje nějaká iniciativa pro zlepšování těchto služeb, takže my bychom rádi podali pomocnou ruku, poradili a také se na tomto zlepšování účastnili a podíleli. Děkujeme.